různých onemocnění nebo potom při těch onemocněních. No a ovocné čaje si myslím, že vesměs těm dětem chutnají, ať už jsou ve formě teplého čaje nebo studeného. Okay. A v podstatě ty čaje ovocný velmi často jsou doplňovány aditivy, jako jsou barviva, anebo to jsou aromata. Jak se na to díváte vy? Já se přikláním u těch ovocných čajů spíše k těm čajům sypaným. To znamená, že když koupíme sáčkovaný čaj, tak opravdu nevíme, co v něm je někdy, byť bychom si to měli přečíst na té etiketě, ale určitě je lepší ten čaj sypaný, protože tam bychom měli vidět ty kousky toho ovoce, aniž by tam byly přidané právě nějaké ty látky. Samozřejmě asi někdy to bude chemicky ošetřené, aby ten čaj byl, já nevím, dlouho používatelný a podobně, ale musíme říct to, že minimální část těch chemických látek určitě není zdraví škodlivá, takže dneska se to stejně přidává do všeho, všelijaké konzervanty, sladidla, antioxidanty, barviva a všechno. Takže pokud se to pije v nějaké té únosné míře a střídáme dětem ty nápoje, tak určitě to není zdraví škodlivé. Super. Dobře, děkuju. Já jsem se zaposlouchal, úplně jsem zapomněl přemýšlet. Když se vrátím k těm čajům, no, dneska začínají školy řešit vlastně i ten obsah těch bylinek, co obsahují ty ovocné čaje, a začínají narážet na ibišek. A ne z hlediska toho, že byl asi ibišek špatný, a z hlediska té kyselosti, nebo co je ten zásadní jako ta otázka? Ibišek určitě jednak nám způsobuje nebo pomáhá nám barvit ty čaje, protože teda je to červené barvivo, ale samozřejmě je kyselější. Takže většinou, když je ten čaj ibiškový, celý ibiškový, tak potom se tam zase musí přidat ten cukr nebo ta umělá sladidla. Ale já mám takovou zkušenost, že je nejlepší podávat dětem všelijaké ty čaje s přídavkem toho ibišku. A pak určitě ten ibišek je velice zdravý, on má léčivé účinky, ať už se to týká, je protizánětlivý, protistresový, pomáhá proti únavě, pomáhá udržovat pozornost těch dětí, udržuje hladinu cukru v krvi, cholesterolu, pomáhá udržovat správný krevní tlak, působí blahodárně na cévní stěny a podobně, takže určitě si myslím, že podávat dětem nápoje s ibiškem je zdravé. Já jsem se nikdy nedočetla, že by byl něčím škodlivý. Super, tak to děkuji moc za vysvětlení. A je to fakt o té kyselosti a ty ostatní benefity si výrazně převyšují ty vlastnosti toho ibišku. Výborný. Tak jo. No a když se podíváme do třetího segmentu, to jsou mošty a džusy, jak vy se asi díváte na nějakou pravidelnou konzumaci nebo výjimečnost, množství cukru, množství toho ovoce, že se té vyrobili z koncentrátu? Já určitě se k moštům a džusům přikláním. Samozřejmě zase záleží na tom, kolik tam je přidaných těch chemických látek, ale pokud máme 100% ty ovocné šťávy, ty mošty a džusy, tak já teda doporučuji je určitě dětem dávat ředěny, protože pro ty děti ta chuť je velice ostrá, když je to 100% šťáva. Takže klidně třeba 100% pomerančový džus ředit i klidně půl na půl s vodou. A myslím si, že těm dětem to chutná, ty džusy potom takhle naředěný a ty mošty a že to rádi pijou. A zase je tam ta ovocná složka, což je pro ty školní jídelny důležitý. Jo. Z hlediska nějakých energetických hodnot dostáváme se tam do komplikací, nebo to je všechno v rámci mezi, je to v pořádku?
Samozřejmě ten cukr tam určitě je v tomhletom případě, ale zase si myslím, že určitě to množství toho cukru není v takové míře, že by dětem bylo nějak zdraví škodlivé. Musíme tady samozřejmě brát taky v úvahu to, že to větší množství cukru působí těm dětem taky třeba na zuby a podobně, takže musíme s tím cukrem opatrně, ale myslím si, že v tomhletom případě u těch džusů a u těch moštů, pokud se podávají s těmi jinými nápoji v těch kombinacích a ředěný tou vodou, takže žádný nebezpečí nehrozí. Tak super, to děkuju moc za komentář. Náhle se vám to počítá do spotřebního koše, mošty a syrup, mošty a džusy. Jo? Takže to si myslím, že je taky dobrá věc. No, když jsme si prošli nějaké kategorie, teďka z hlediska podávání toho nápoje, tak jsou různý způsoby. Jsou várnice, jsou čbánky, jsou různý míchače, nebo jak budeme říkat, anebo jsou různý výdejní automaty, které v podstatě jsou bez přístupu vzduchu, to znamená nějaký sníží riziko kontaminace. Je tam nějaké doporučení z vaší strany, nebo podle velikosti školy a ty tak já bych řekla, že to je všechno podle velikosti ty školní jídelny a podle možností té školní jídelny. Takže samozřejmě, pokud je ta konzumace těch nápojů nějaká větší, tak určitě všelijaký ty míchače, jak vy říkáte, a ty automaty jsou dobrý, protože vlastně to nevyžaduje žádnou velkou práci toho personálu té školní jídelny, připraví to všechno předem vlastně a ať už to jsou teda nějaké ty instantní nápoje nebo ty 100% třeba ovocné šťávy a ten automat už si to sám míchá a děti si to jenom sami natáčejí. Co se týká menších jídelen, tak ty určitě používají nějaké čbánky, ze kterých se to těm dětem nalévá, ale myslím si, že vlastně všechny způsoby jsou v tomto případě možný. Bylo to asi všechno vyčerpávající. Já věřím tomu, že našim divákům to trošku pomohlo. A jak se dívat na pitný režim, co doporučit. Z toho, co říká paní bakalářka, tak všeho s mírou, nesuplovat rodinu a být pestrý pro děti. Já bych jenom chtěla říct, že pořád přetrvává fakt, že některé školní jídelny se soustředí jenom na některé nápoje, což si myslím, že je špatně, protože já jsem měla zkušenost, že třeba v některé mateřské škole podávali dětem jenom vodu a čaje, nic jiného. Takže to si myslím, že určitě není dobré a jak už jsem říkala, ta škála těch nápojů dneska je na trhu tak široká, že opravdu je možnost těm dětem dávat ty nápoje různé, střídat jim to všechno a je to i důležité proto, aby si ty děti nezvykly na jeden nápoj, ale aby měli tu stravu a i ten pitný režim, aby měli pestrý. Super. Děkuji moc, paní Špráchalová, za vyčerpávající odpovědi a budete těšit se u nějakého dalšího dílu. Mějte se krásně. Já děkuji za pozvání a mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.